Takže ahoj, my jsme kapela Divná Bára. Hrajeme už dlouho, respektive tahle banda spolu hraje díl než já s nima. A vlastně před 5 lety mi Lukáš napsal, že hledají zpěvačku, jestli bych nechtěla s nima zpívat, no a tak za týden jsem byla na zkoušce, že jo. Já hraju na bicí. Já na basu. Kytara. A druhá kytara. A já zpívám. A nechali jsme se inspirovat povídkou Divá Bára s tím, že jsme tam hodili takovou přesmyčku a přišlo nám to prostě vtipný. Nás baví ty zkoušky, ty písničky si vymýšlíme sami prostě na zkouškách. Tak. Pak samozřejmě koncerty, jako byl ten dnešní na Chess Festu. Přesně. Já se přiznám, jsou to bratři Nedvědi. Já to mám stejně. Tak já teda Metallica. Jo, za mě kluk Brian. Já jich mám strašně moc oblíbených, ale asi takový ty největší Lady Gaga. Jsme kapela lokálního významu. My lezeme na žebříčkách jen dolů, tak nějak Ale nikde není napsáno, že vyprodáme Eden jednou. Tak. To tady zkušenosti máme, už jsme dali před Lunetikem, Holkama, Markem Ztraceným, teď před Michalem Růzou, Monkey Business. Zkušenosti jsou. Děkujeme moc. Děkujeme. Děkujeme.